Na Lipně a Orlíku jezdí motorové čluny. Někteří řidiči a plavci nedodržují pravidla. Jihočeští kriminalisté obvinili 64-letého muže z vraždy své matky. Snímky předního českého fotografa Jana Lukase najdete v galerii Měsíc ve dne. Hezký den z Jihočeskou televizí. Přinášíme vám zprávy. Řidiči motorových člunů a někteří plavci porušují na přehradách pravidla. Plavba přes Lipno nebo Orlík může být pro plavce nebezpečná kvůli případné srážce. Po hladině se letos prohání více člunů. Umožnila to nová vyhláška ministerstva dopravy. Po hladině Lipna jezdí od letošního roku motorové čluny. Ve větší vzdálenosti od břehu není rychlost omezena. Plavci a řidiči člunů by ale měli dodržovat pravidla. Když teda používám to plavidlo, tak určitě nepojedu do 50 metrů od břehu, pojedu dál. Jenže často to tak není. Řidiči člunů jezdí i v zátokách, kde se koupou lidé. Riskují také samotní plavci, kteří se pohybují v plavební dráze. Třeba tady u přívozu, když se podíváte, tak tam přívoz přistává a lidé se tam koupou. Velice nebezpečná situace. Plavec, který se vydá na druhý břeh Lipna, není ve vodě skoro vidět. Doprovázení jiným plavidlem je výjimečné. Řidičům motorových člunů zase chybí zkušenosti. Mám ale někdy pocit, že lidé o tom moc neví, jak ten člun používat. Někteří lidé neumí motor člunu ani upevnit. Za poslední dva týdny hledali potápiči dva motory. U Kovářova ho našli. Druhý případ u Tajvanu, kdy jsme tam už trávili několik hodin a motor 2,5 kW je tam stále na dně. Malých plavidel na Lipně přibylo. Mladí záchranáři provoz motorových člunů neodsuzují. Ovládání toho plavidla s tím motorem je mnohem jednodušší, i když teda hrozí v té rychlosti větší problém. Opatrnější musí být řidiči člunů, ale i plavci. Na velké vodní ploše někteří lidé riskují. Jsou to rybáři, který vlastně podcenějí tu přípravu, nemají vesty, může se jim něco stát. Krumlovští vodní záchranáři slouží na Lipně každý týden ve třech lidech. Zároveň si vychovávají mladou generaci. Chtěla bych být záchranářkou, mně se to líbí pomáhat lidem a když se jim něco stane, tak chci jim taky pomáhat. Podle šéfa záchranářů by rodiče měli na své děti o prázdninách dohlížet. Na Lipně se už stalo, že 10leté děti jezdili sami v motorovém člunu. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Českobudějovická nemocnice během letošní zimy zmodernizovala dětský chatový tábor Slavkov na Českokrumlovsku. Do oprav investovala 100 000 korun. 24 chatek bylo vybaveno novým nábytkem. Zrekonstruovaly se toalety, vybudovalo se multifunkční hřiště a moderních spotřebičů se dočkala i kuchyně. Dětský tábor si momentálně užívá 50 dětí. V pondělí dopoledne měřili síly ve sportu. Pod celotáborovou hru máme připravenou rychlé šípy. Dneska děti plní olympijské hry nebo disciplíny z olympiády, takže soutěží. Areál dětského chatového tábora patří Českobudějovické nemocnici. Ta ho využívá právě k pořádání letních dětských táborů, a to už od roku 1982. Nemocnice jako vlastník areálu samozřejmě v dřívějších letech celý areál průběžně upravovala a rekonstruovala. Nicméně během této zimy, během letošní zimy, nemocnice areál zrekonstruovala tak, aby vyhovoval ještě více současným moderním trendům. Jezdím se Teď jsem tady čtvrtý rok a jsou tady změny vlastně na chatkách, že tady jsou nový postele, nový skříně, protože dřív to bylo všechno pomalované, takže tady je velká jako změna. Potom ta pergola je nová, umývárny, takže změny tady jsou velký. Veškeré opravy se týkaly podlah, elektroinstalace, vodoinstalace, sociálního zařízení, byly vyměněny sprchové kouty, umyvadla, toalety. Velkou proměnou prošla i kuchyně. Tam se investovalo spoustu do techniky, takže konvektomat, nový sporáky, vybavení celkově. Super. Zrekonstruovala se i hlavní budova, kde je herna, sklad potravin a klubovna. Českobudějovická nemocnice investovala do oprav 100 000 korun a chce, aby moderní dětský chatový tábor byl dostupný i široké veřejnosti. Lucie Kándlová, Jihočeská televize. Každou chvíli se kolem vás něco děje. Jsme tu pro vás. Česká televize. Každý den 30 minut událostí a příběhů z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje.
Příjemné změny se dočkají od 1. srpna obyvatele českobudějovické čtvrti Suché Vrbné, kteří využívají služeb městské hromadné dopravy. V 5 domí budou nově v obou směrech zastavovat kromě linky 9 také všechny spoje s číslem 10 a 13, které projíždějí družstevní ulicí. Důvodem je především zrušení zastávky Plynárna, o kterou cestující přišli při rekonstrukci Dobrovodské ulice. V Českých Budějovicích se mění sestava volejbalového jihostroje. Slovenského reprezentanta Roberta Hubku nahradí hráč českého národního týmu Martin Krištof. Do Budějovic přichází s manželkou a ani ne dvouletým synem. Se začleněním do kolektivu mu pomohou hráči jihostroje, kteří stejně jako Krištof oblékají dres národního týmu. Jihočeští kriminalisté zadrželi 64-letého muže z Písku, který zabil svou 83-letou matku. Podle našich informací ji doma ubil. Muž je ve vazbě a u soudu mu za vraždu hrozí až 20 let vězení. V Jihočeském kraji se od začátku roku stalo už 7 vražd. Nejprve případ přijali policisté obvodního oddělení jako náhle úmrtí. Následně si případ převzali kriminalisté územního odboru Písek, kteří po ohledání místa činu a následné pitvy zjistili, že došlo k násilnému činu jinou osobou. Proto si případ převzali krajští kriminalisté, kteří zahájili úkony trestního řízení ve věci zločinu vraždy. Podezřelý muž, jako 64 let, je umístěn ve vyšetřovací vazbě. Okolnosti případu zatím nemůžeme zveřejňovat. Podle našich informací byl muž alkoholik a svou matku měl doma ubít. 83-letá žena několik dní nevycházela z bytu a sousedé proto zavolali policii. Muži u soudu hrozí až 20 let za mřížemi. Lucie Kándlová, Jihočeská televize. Trpělivostí se budou muset obrnit řidiči v Táboře. V pondělí tu začala oprava Křižíkova náměstí, a to úpravou chodníků, sloupů veřejného osvětlení a semaforů. Od soboty 8. srpna tu bude provoz svedený do jednoho jízdního pruhu a řízený semaforem. Výjezd z Parkán bude umožněn pouze autobusům MHD a vozidlům integrovaného záchranného systému. Omezení tu potrvá do neděle 16. srpna. Přes 10 000 lidí navštívilo o uplynulém víkendu selské slavnosti v Hlašovicích. Náves zaplnilo více než 220 řemeslníků. Setkali se tady sklenáři, keramici, dráteníci, kamnáři, ale i šperkaři nebo kloboučníci. Podle starosty Hlašovic Jana Jílka se jedná o druhý největší staročeský řemeslný trh v České republice. I letos byla součástí slavností soutěž o nejlepší jihočeskou buchtu a koláč. Nechyběl ani křest agroturistické mapy. Tvorbu předního českého fotografa Jana Lukase mohou zájemci vidět v Českobudějovické galerii Měsíc ve dne. Výstavu uspořádala galerie u příležitosti letošního 100. výročí od narození umělce. Průřez tvorbou českobudějovického rodáka Jana Lukase si můžete v galerii Měsíc ve dne prohlédnout do 16. srpna. Jan Lukas je budějovický rodák a myslím si, že na všechny lidi, kteří jsou inspirující, kteří mají vlastně ve světě nějakou pozici a jsou od nás z Budějovic, máme být hodně pyšní. Jan Lukas pocházel z jihočeské metropole, velkou část života však strávil v USA, proto také název výstavy Jan Lukas Praha New York. V Českých Budějovicích se autorovi snímky veřejnosti představují poprvé. Jan Lukas je skoro neznámá osoba ve vztahu k Českým Budějovicím, možná, že úplně neznámá, protože tahle ta výstava v galerii Měsíc ve dne je úplně první výstava Jana Lukase vůbec v Českých Budějovicích a to má letos z té výročí od narození. Výstava zahrnuje dva okruhy. Téma Praha zobrazuje černobílé fotografie, které jsou známé z fotoknihy Pražský deník. Praha byla v hledáčku fotografa až do roku 1965, kdy emigroval do Ameriky. Tamní prostředí jej pohltilo a černobílé fotky vystřídaly snímky barevné. Uchvátil ho Manhattan, protože se mu zdálo údajně, že jako celý svět je právě tam. Vlastně až tam ve Spojených státech přešel na kinofilm a na diáky a tak předtím fotil na stařičký aparát 6x6, což jsou ty černobílé fotky a potom tam změnil tu barvu vlastně a je to tam taky vidět a začal s tou barvou pracovat. Jan Lukas patřil mezi dokumentaristy. V jeho tvorbě ale najdeme široký záběr. Od krajinářských fotografií přes reportáže přešel až k portrétu. Lukas zemřel v roce 2006 v 91 letech v New Yorku. Jeho fotografie si můžete prohlédnout v galerii Měsíc ve dne do 16. srpna. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Ze zpráv pro tuto chvíli vše. Přeji vám hezký den.
Rádi byste poznali pravou vůni tmu a seznámili se s historií hornictví na Českokrumlovsku? Pak jsou prohlídky podzemí grafitového dolu v Českém Krumlově přímo pro vás. Zažijte hornickou profesi na vlastní kůži. www.grafitovidul.cz. Vítám vás v Autocentrum Dan a Syn. Vidíte ty krásné auta? Přijďte si vybrat, kluci vám poradí. Rozbité opravíme a platit můžete postupně. www.danasyn.cz. Slavonice Fest 2015. Jepí, letní filmový a hudební festival. Lidí je spousta. Dokonce se mi stává, že vlastně se nedokážu ani napěchovat do sálu. Přes 30 světových filmů, 17 koncertů. Dneska, co jsem viděl, tak jako kult klíčí. Slavonice Fest. Já bych vám přál, aby se sem všichni přijali podívat, protože to fakt stojí za to. Od 6. do 10. srpna 2015 v jihočeských Slavonicích. www.slavonicefest.cz. Začínají aktuální zprávy o počasí a vítá vás Veronika Elhotová. Přeji vám krásný začátek týdne. V úterý bude počasí ovlivňovat tlaková níže nad jižní Skandinávií, která bude postupovat dále k východu. A obloha bude oblačná až polojasná, ojediněle s přáňkami na horách četnějšími. Vítr povane čerstvý západní, rychlostí 4 až 8 metrů za sekundu, s nárazy až kolem 20 metrů za sekundu. V úterý naměřím je v odpoledních maximech 25 stupňů Celsia, a to na Českobudějovicku. Na 22 se zastaví teploměry na Prachaticku. Mírnou zátěž na jedničce nám pak hlásí biopředpověď. Příští dne bude obloha na jihu Čech spíše oblačná, místy s přeháňkami a čerstvým větrem, který bude místy až nárazový. Teploty vyšplhají k 25 stupňům. Přeji vám hezký den a zítra se budu těšit na viděnou. Před chviličkou skončil povídání do Českého rozhlasu České Budějovice pan Emil Kincl a už je připraven, aby si povídal s námi. Já vám za to moc děkuju, jsem ráda, že jste tady. Vy jste se stal předlohou jedné z postav seriálu Policie Modrava. Jak se to stalo? No, stalo se to tím, že režisér Jarda Soukup je můj přítel, kamarád a bydlí na Serní a před pár lety zpracoval moje povídání o mojí životní a učitelské dráze. Taky jsem 2 roky byl na dvoucvice na Srní, tak ty příhody, které ho zaujaly, takže to vydal v takový útlý knížečce. A když začal přemýšlet o filmu Policie Modrava, tak se na mě obrátil, jestli bych mu nepomohl ve vyhledávání takových hodných míst k natáčení, hlavně chalub, různých objektů, různých výhledů do krajiny. No, což jsem tu nabídku přijal a měl jsem na rok co dělat. A zřejmě jako odměnu za tu moji práci mi řekl, že mi tam musí jako zařadit. A já povím, já to hrát nebudu. Ne, tak potom... To je škoda, měl jste ne, si ještě no, zahrát. To říkají lidi, ale mrkvička je mrkvička. Ne, tak ten mi tam stvárnil docela hezky, i když se jako bál tý student vody a těžce jako běhal, ne? Protože ten záběr se musel několikrát opakovat a on jako netrénovaný, no tak ten běh byl taky trochu divný, no ale lidi si chválili, že tak tu moji rozvernou postavu dobře vystihl. Vy velmi dobře znáte Šumavu, strávil jste na Šumavě celý svůj život? Já jsem na Šumavu přišel z Prahy v roce 1939, kdy se rodina vrátila do rodiště maminky. Vlastně před válkou, až tatínek byl v první válce, tak věděl, že ve velkém městě nic dobrýho nečeká lidi, tak jsme šli tam a udělali jsme dobře. A moje první seznámení se Šumavou bylo, když jsem stál 15. března 1939 ze strýčkem na náměstí a plivali a děti jsme házeli sníh nad přijíždějící německý Wehrmacht, který vlastně okupoval naši republiku. A to už jsme byli bez těch Sudet. A jak jste prožíval ta další léta po válce? To jste po válce pracoval byli, jako... Po válce pro mě byly nejkrásnější léta.
protože to jsem v 44. začal chodit do Klatovského gymnázia, pak Sušický byl obsazen vojskem. Na jaře byli hloubkaři, potom rozbili nádraží v Klatovech a my jsme měli nejdelší prázdniny svého života. A s americkými vojákami byla krásná zábava. Čili to jsou leta, na které rád vzpomínám. Jinak byl konec války, nemohli jsme moc do školy, no a mezi vojáky pro kluky, oni nás měli rádi jako svoje vlastní děti, které měli za oceánem. Proto mi šlo proti srsti, že když přišel bolševík, takže vlastně se o Američanech nesmělo mluvit, nebo se mluvilo o nich jako, že to byli ruský vojáci převlečený do amerických uniform. A to na školách některý ty učitel jako říkali, za co jsem se hluboce styděl. My jsme si před chviličkou povídali, že máte na lopatě napsaný nějaký nápis. No to, když jsem byl jako kotelník, tak tam se házelo uhlí takovými hliníkovými lopatama, tak na tu poslední v roce 90 jsem si napsal na památku, jo, straně vládě za to dík, že byl ze mě kotelník a mám to doma vyvěšen v garáži spolu s různýma jinýma takovýma legracema. Vy jste měl s komunisty asi docela potíže. Tak já s nima potíže neměl, měl potíže se mnou. Nenechali vás pracovat asi? No tak v té kotelně to nevadilo. Tam jste mohl. No, já jsem tam dělal hodně do tělovýchovy, do lyžování, do turistiky z mládeží. No tak od toho jsem byl odstřižený, ale potom se k tomu stejně vrátil. Já jsem se nikdy nedal a práce manuální mi jako vůbec nevadila. Vy jste byl velký sportovec a jste dodnes, já jsem si to všechno vypsala. Jednak, že jezdíte Otavu už asi kolik let? Každý rok a znáte ji dokonale. Na Otavu jsem přišel v roce 57 a protože to teče vlastně pode mnou, no tak každý rok nejméně jednou, vždycky tak na nějaký den s partou sjedu. Stejně tak každý rok značím turistické cesty. To už taky s tím jste začínal s vaší manželkou asi, vy jste byli jedni z prvních. Já jsem přišel na Kašperky 58 a 59 jsem začal ty cesty značit a značím je do dneška. A jsou takové různé rarity, že třeba cestu na Modrý Zloub jsem stačil značit třikrát a pořád se tam nesmí po té historické cestě. No a chceme se tam podívat v sobotu 18. července v 11 hodin z Březníku a jít se podívat na ten Modrý Zloub, ať se to komu líbí nebo nelíbí, protože to už je zákaz do nebe volající proti zdravému lidskému rozumu a ty staví pamětníci šumavský a tu vždycky si ťukou na hlavu, proč se tam vůbec nespí. Já jsem si ještě vypsala, že jste stále muzikant, ochotník, legenda šumavského lyžování, zakládající člen horské služby na Šumavě, člen klubu českých turistů, o tom jsme před chviličkou mluvili, a veliký životní optimista. Pojďme ještě k té knížce, kterou jste vydali. Jak se jmenuje a proč vznikla? To myslíte tadyhlečku, Zmizlou Šumavu. To jsem měl dobrýho kamaráda, pana Ivo Fischera, který měl nezbedného syna. A ten potom, když dostal trochu rozumu, tak chodil za mnou, že musíme něco udělat. Já už jsem toho udělal dost a on mi donutil vzpomínat na takové příběhy šumavské, které natáčeli ve streamu. On tam je dramaturg. No tak jsem mu jako z přátelství vyhověl a on mi zatáhl do takové práce, která už trvá několik let a aby tomu nebyl konec, tak před rokem mě přesvědčil, že jako je zájem ty příběhy dát do knižní podoby. Tak to jsem byl rád, protože tam ty příběhy si mohli natáhnout, jo, do všech těch detailů a podrobností, když to v tom streamu to bylo 4-5 minut, nebylo to jako takový, no a tak jsme to dali horko těžko dohromady. On na tom strávil dlouhý chvíle, hlavně potom, když se to vydávalo, tak ta grafika se nelíbila, tak mu pomáhala sestra a všichni známí. On se modlil, aby jako už to bylo a když to bylo, tak udělali 3000 kousků a měli jsme jít potom přes Praze, tak nám to probíhalo se Svěrákem dobře, potom šumavský křest na Šumavě, na chatě na rovině,
No a tam zjistil, že ty knihy jsou prakticky rozebran, tak chodil zase po známých a po těch knihkupectví a bral zpátky, aby aspoň 50-60 těch knížek měl na ten křes a dneska už je druhý vydání, takže ta knížka je zase na všech krámech, jo, a že lidem se líbí, zatímco jenom kladný ohlas, já to přeju jemu, jo, že se mu to povedlo, až on se měl strašný starosti, zatímco já jsem mu jenom dal ty fotky a něco jsem mu napovídal, napsal, i když se to muselo korigovat a takhle a takhle. A bez vás by to ale určitě nevyšlo. My už bohužel také nemáme delší čas, tak jen můžeme doporučit našim divákům, aby si knížku přečetli, prohlídli a aby se tak pomocí této knihy ještě s vámi setkali. Já bych k tomu jenom dodal, že pro mě jsou nejmilejší snímky z rodinných archivů a s lidma. Kde jsou lidi, tak tam je život a ta knížka je plná takových fotografií, ne co byly pohlednice, ale přímo z těch archivů, kde lidi vidí, jak se na Šumavě žilo a můžou ty místa navštěvovat a zjistí, že místo Zůří jsou tam jenom pastviny, že místo Holčlágu je les. Jo, třeba tam najdou nějaký základy kapličky, kterou dobrý lidi opravují nebo s celou novou a zjistí si podle mapky, kde vlastně oni jsou. Čili ta kniha je nejen na čtení, na prohlížení, ale taky na to, aby lidi se do těch míst snadno podle mapky podívali. A já bych jim přál, aby se jim na Šumavě to podařilo, aby se jim na Šumavě líbilo. My vám moc krát děkujeme, pan Emil Kinstl ve Studiu Z. Kamerou jsme se vypravili na Českokrumlovsko do malebné vesničky Černice, která je součástí obce Mojné. Černice je místem, kde se snoubí příroda s historií. Okolní krajina láká k procházkám. Rozjímat pak můžete v nádherném gotickém kostele svaté Máří Magdalény, který je třetím nejstarším kostelem v okrese a dodnes se tu konají pravidelné bohoslužby. V Černici je živo především v létě. Každý rok v červenci se tu koná tradiční pouť, která pravidelně odstartuje prázdninový program v obci. Pro mě tato pouť znamená rodinné setkání. A mám dojem, že i pro naše všechny ostatní návštěvníky, protože když se tady takhle rozhlédnu, tak tamhle sedí početná rodina Štindlová, tamhle rodina Homolková, tamhle rodina Koclířová, takže určitě je to rodinné setkání. Já místní nejsem, já jsem z Dobrý Vody, ale mám tady vlastně 600 let kořeny, takže nás to sem, nebo mě to sem táhne. Takže jsme přijeli s manželkou samozřejmě na mši, kde vlastně moji předkové všichni měli veškerý obřady, od narození, že jo, od křtu po pohřby, svatby taky tady mezi tím, takže to je důvod, proč jsme tady. Tak přijel jsem z Dolního Třebonína, líbí se mi tu hodně, mám tu spoustu kamarádů z okolí i z Mojného, protože jsme chodili všichni stejně do školy, takže jsem tady aspoň s nima setkám. A bratr tu má tchýni, takže sem jezdíme často a jezdíme tu na různý oslavy. Tak jsme se tu zase ve zdraví sešli, zase po roce a když pán dá, tak za rok se tu sejdem znova. A tak na zdraví, ať žije pouť. Je to známka toho, že je nám tady všem dobře a v dnešní době je to velmi důležité. Letos byla pouť nabitá atrakcemi. Děti si užívali den především na kolotoči a v nafukovacím hradu. O muziku se postarali hasičky SRO pro dobrou náladu, folklorní sdružení Soumrak a muzika Ludvy Marchala. Obrovský potlesk sklidilo vystoupení Josefa Bigase. Ten předvedl svou bike trial show, během které své umění ukázala i dvojice českých parkouristů. Jak už bylo řečeno, poutí léto v Černici začíná. Už brzy se bude na Schwarzenberském statku konat další akce, která už má také svou tradici. 1. srpna budeme pořádat už 6. ročník černické country stodoly a to si myslím, že se tady opět sejdeme v hojném počtu. Každopádně nám tady zahraje velmi mladá, nová kapela, jmenuje se Dětský pokojíček a myslím si, že ty naši malí kluci už povyrostly. Ztráta paměti, Kriegel Boys, budeme tady mít různé taneční country vystoupení, takže to zase přijede takový dámský sbor z Rožmitálu na Šumavě, určitě bude nějaké půlnoční překvapení.
Černice není jedinou výskou, která spadá pod Mojné. Součástí jsou i Záhorkovice a společně si tyto obce letos připomenou významné výročí. První zmínka o obci Mojné, Černice a Záhorkovic pochází z roku 1315, ale Černice je daleko, daleko starší. Koncem září budeme všichni společně slavit, doufám, že si to užijeme. A moc bych si přála, aby každý z těch mých občanů jako byl hrdý na to, že žije v Mojném, v Černici a v Záhorkovicích. Brácho, dojdi si včas na preventivní vyšetření rakoviny tlustého střeva. Ty víš, proč ti to říkám? A co vy a vaše rodina? Přijďte na preventivní vyšetření rakoviny tlustého střeva. Věnujte pozornost zaslané pozvánce. Tipy pro volný čas vám přináší Jihočeský kalendář. I za mě příjemný den. Program Jihočeské televize pokračuje pozvánkami za kulturními a společenskými akcemi. Jestli na sobě chcete už dlouho něco změnit, teď je ta správná příležitost v českobudějovickém IGI centru. Čeká vás cvičení, komplexní poradenství na téma zdravý životní styl a další rady pod vedením instruktora a kouče Jiřího Gruntoráda. Chybět nebude ani průběžné měření BMI, hodnotné dárky a spousta zábavy. Akce se budou konat zhruba dvakrát až třikrát do měsíce až do prosince a nejbližší termín je čtvrtek 30. července. V pátek 1. července vás zveme do Borovan na koncert Tria Inflagranti. Těšit se můžete na slavné melodie z klasiky, rocku i popu v úpravách pro elektrické smyčce. Koncert začíná ve 20 hodin. 1. srpna se můžete těšit na tradiční akci Lázeňská Třeboň. Jako obvykle bude dějištěm Masarykovo náměstí a těšit se můžete na bohatý hudební program, ochutnávky lázeňských specialit, ukázky procedur i prohlídky obou lázeňských domů. Hudebním vrcholem akce bude koncert bratrů Ebenů v 8 večer v Zámecké zahradě. V sobotu odstartoval v Jindřichově Hradci Top týden, týden plný aktivit a kulturních zážitků. Chybět nebude hudba, divadlo a trhy. Top týden potrvá do 2. srpna a každý den nabídne spoustu zábavy. Například úterý 28. července bude patřit příznivcům filmů. Po celý den budou snímky pro děti i dospělé promítány v kině kulturního domu Střelnice a také v domě Gobelínů. Ve středu 29. se můžete těšit na kapelu Jen tak tak a čtvrtek 30. bude patřit pohybu. V Mertových sadech bude probíhat discgolfový turnaj a akademie s možností vyhrát řadu zajímavých cen. Další podrobný program najdete na stránkách města. Užívejte léta a já se budu těšit brzy na viděnou. Tipy pro volný čas vám přináší Jihočeský kalendář. Auto Future, zastupující značky Fiat, Fiat Professional, Alfa Romeo, Jeep a nově Kia. Dlouholeté působení na trhu, nejvyšší kvalita poskytovaných služeb, autorizovaný prodej a servis. auto@future.cz Ahoj, pojďte s námi na lodích i ze Zlatky do Boršova. Ingetour, váš parťák na Vltavě. Potřebujete taxi? Volejte 14.014 nebo 800 14 15 16. Volejte taxi Budějovice. Chcete být originální a nechcete potkávat váš nový model po celém městě? Milano Best vás srdečně zve do svého butiku, kde naleznete módu pro každou příležitost. Oblékneme ženy v každém věku a nejen ty štíhlé. Zeman maso uzeniny. To je české maso z vlastní porážky a kvalitní uzeniny vyráběné v naší výrobně dle tradičních receptur. Zemanovy ceny na tento týden. Vepřová krkovice s kostí 1 kg za 74,90 a výběrové špekáčky 100 gramů za 7,50. Zemanovy ceny, vaší kapse nastaveny.